Zdravím všechny zálesáky. Chtěl bych předvést moje dva oblíbené nože. První z nich je Falkniven A1. Je to od švédské značky. Nůž má ve hřbetu 5,5 mm. Délka ostří je 15 cm. A tento nůž má konvexní výbrus. A rukojeť je z nějakého kratonu. Takže tenhle nůž hodně používám. Ve spojení s pouzdrem, kde mám umístěné ještě se sadlo. Takže takováhle kombinace s křesadlem. Další nůž od téže značky Falkniven švédské, tak je to F1, to je takový bratříček A1, v menší velikosti, takže na ty drobnější práce já používám tenhle nůž, povětšinou je nosím spolu, takový duo. Tenhle nůž má délku čepel 9 cm, sílu ve hřbetu 4 mm a taktéž konvexní výbrus. Rukojeť totožná jako u A1. Tulcové pouzdro. V dalším videu bych udělal nějaký polní test.